Dneska je 2. března. Březen, halo, halo. My za 3 dny odlítáme do Thajska. No a já se sebou beru do Thajska počítač, abych vám tam už pomalu mohla stříhat videa, aby to jako vyšlo včas. Kdyby náhodou se s ním co stalo, tak si teďka to tady všechno dávám na flešku, aby kdybych ztratila počítač, ať se mi nestratí ty data, co mám v něm. Takže se mi to tady už třeba hodinu přesouvá prostě jedna složka, což není úplně jako dobrý, ale to nějak zmáknem, to nějak zmáknem. To samý nebo podobný dělám s mobilem. Takhle se asi prostě budu připravovat do Thajska. Já už mám jako třeba 99% připravených, ale furt potřebuju zjistit, jestli máme žabky, jestli si mám brát kroksy, nějaký na hlavu. Já přemýšlím, jestli si mám vzít prostě tuhle šiltovku, která jakoby ani není moje, vůbec nevím, co to je, možná to někdo z vás zná, jako mě to kámoš říkal, co to je, ale já si to nepamatuju, koukejte, jo. Já mám tady prostě napsané věci, které si chci brát s sebou, trochu hodně, ale on toho není to, tak on se to jenom zdá. Ok, už je skoro 12:15 a já budu dělat oběd a mám chuť na americký brambory, takže jdeme vařit. Pozdrav. Hello. Vybíráme žabky. No tady zlatý, černý, anebo stříbrný. No, anebo tyhle, ty jsou taky hodně cute. Tak já beru tyhle, ty mi jsou nejvíc pohodlný. Co? Co mi je? Epi, pojď. Kam neseš? A krok se nám tady? Nebo nemám je tady? Já nevím, hledej. Juli. Pojď se s těma kroksama. A tyhle jsou ještě menší, nekupovali jsme 3x. Jo, no. Tyhle byly taky v tom? Jsem si mikinu, protože je trochu zimejka. Já jsem se tady ze sekáčíku. Především jsem se doletala, na sebe vezmu tuhle, jakoby. Že bych měla takovýhle fit. Tady ty tepláky a tuhle mikinu. Protože já jsem myslela, že si vezmu tu od Adele Brandy, tu jak má tu teďka nejnovější kolekci. Tak tu jsem si myslela, že si vezmu, ale vezmu si sebou i tuhle. A ještě si to rozmyslím, protože nevím. To je totiž zešinu, to mám mega dlouho, to mám třeba 2-3 roky. A já se nechci už plnit ty najkový. Říká sama, co jdeme dělat. Já chci udělat nějaký muffiny, nebo cupcakey, nebo ještě to samý skoro. Prostě něco upec bych chtěla. Holo, žvejky! Už si dáš žvejku? To bude v tomhle, nejsou tvoje? Jo. Tam si dala jednu. Čej. Já. Tu, A my tady máme takový velký, prostě, směm se. Nevím, to je jedno, ale máme tady milion receptů, takže se jdu podívat, co tady všechno máme. Tady máme fakt třeba 10 receptů na máslové sušenky. No, no ne. Vytáhnu něco a to udělám, jo? Pečení
polento a parmezánem, no to asi jako ne. Ne, víte co, já mám nějaký recept na internetu. Tak to je bají dobře, já vám když tak, oh no. Já když tak do popisku dám odkaz na ten recept, co jsem dělala já. V tom receptu jsou prostě napsané dvě středně velká vajíčka. Jak mám vědět, co pro ně znamená střední velikost? No, dejte mi rozměry těch vajec, ať to dám dobře. Udělat taste test. Často tam jsi. Hrozně hezky voněj. Ty já nevím, s tím celý. S tím to celý. Jo? Je tam něco jiného. Co vám to říkáte? Vybrný. Barry. Tak jsem viděla, že už je, ovšem se tady girl talky od svých oblíbených youtuberů a furt se mi tady přehrávají fotky a videa. Bylo to hrozně dlouho. Teďka už půjdu pomalu stříhat video a ještě si nějak dovymazat trochu počítač a už je jako půl sedmý, takže jako chvilku se bude spát. Ukidulky, já jsem teďka tak trochu sestříhala jedno video, ale je jenom 6-minutový. Takže se na ně můžete jít podívat a dát mi vědět, jestli vám vadí kratší videa nebo je máte radši, protože já moc nerada dávám kratší videa než 10 minut. A to nevadí. My teďka jdeme, nebo já to teďka dolů a jdeme hrát hry. Juče nám tady připravila hru. No, velká liška, to se tak nevidí. To, tak to je dobrý začátek, to bude dobrá hra. Liška. Ok. No. Okay, co tam byl druhý? Králík. Ty to tam nesáš jako s kama, ty jo. Dobrý, to tady takhle. Uhu. Vyměnili jsme hru. Máme popcorn. S šunka sýr. Zastřený. No. Nemůžeš. Jak to? Ti tě jsem dávala takhle. Fakt? Ne. Oh no. Koukaj, jak se směje. Coldplay, to je svá písnička. A od koho to je? Coldplay. A. Já jsem ten název té písničky. To je hodně, hodně slavná skupina. Hodně slavná. Ale pozor, co pozorujeme. Kdo neříká, ne, ježdík, co tu děláš? Přemýkým. Nemůžeš se rodit. Easy. Vidíš, že to znáš. To je z TikToku, no, to bylo. Aha. To bylo Evin. Mám něco říct? No to říct! Ty nehnu od toho místa! Hala. Whoop. Takže ty už jdeš jenom do baráku. Jasný. Ach jo, můj milostný život na tom asi nebude moc dobře. To je to, jo, časy to užije, viď? Tak už bude mít mega štěstí, vlastně, protože koukejte, jak je na to mamka. Jak se na tom já už jsem vyhrála. Já mám dvě karty. Takže se přiznej, co máš za kluka? Co? Nešli ani ta hra předtím, takže ta bude mít milostný život, jo, 100% hezky. Ten! A píš, kam jdeš? No. Život je krutej. Čau všichni, já doufám, že se vám video líbilo a pokud jste si video užili, tak budu moc ráda za like, odběr a komentář. Mějte se krásně, skladejte básně, nezapomeňte mě sledovat na ostatních sociálních sítích. A to je vše, takže pa pa u dalšího videa.